Ambassador Award Evening je vlastně ocenění kongresových velvyslanců, renomovaných špičkových lékařů, vědců, profesorů, kteří se zasloužili o podstatě získání kongresu do Prahy. Toto ocenění udělujeme již třetím rokem, takže prvním rokem to bylo v roce 2010, kdy jsme udělovali ocenění za rok 2009, ale to je tedy třetí ročník, kdy udělujeme ocenění za rok 2011. A slavnostního večera v podstatě se zúčastní pan primátor, který bude i ocenění udělovat. To ocenění vzniklo v podstatě z potřeby nějakým způsobem poděkovat těm vědcům, lékařům, kteří jsou činní v těch mezinárodních asociacích a bez kterých by ty kongresy do té destinace vůbec nepřišly. Musíme si uvědomit, že ten proces získávání toho kongresu je opravdu věc 5 až 10 let dopředu. Tito lidé musí intenzivně lobovat, musí se snažit o to přilákat ty kongresy do té destinace a za to jim chceme poděkovat, protože, jak jsem už zmínila, bez jejich zapříčinění by ty kongresy tady určitě nebyly. Samozřejmě každého potěší, když je oceněna jeho práce. Já se věnuji takové organizaci kongresů vlastně od svých prvních počátků. První kongres, kterýho jsem se zúčastnil jaksi aktivně, jako aktivní organizátor, byl v roce 1968, těsně před okupací Československa. To byl Evropský biochemický kongres, tam jsem dělal takového eléva, tak jsem tam pomáhal různě s takovými technickými pracemi. No a potom jsem se zabýval přípravou v roce 1988 velikého celosvětového kongresu tady v Praze. Mezitím jsem organizoval nějaké konference, takže já jsem rád, že se o tom někdo dozvěděl a že mě oceňují. Přítomnost vědců z celého světa, skutečné elity společnosti v Praze, Praze přináší jednak přínos v tom, že má možnost s těmito lidmi komunikovat, ale hlavně Prahu uvádí do celého světa jako významné místo. Ten druhý přínos jistě neúplně nepodstatný v dnešní době je to, že kongresová turistika, tak jak se říká této společenské akci, je pro Prahu ekonomicky velmi významná, přináší spoustu pracovních míst a přináší velmi významný objem prostředků, které v Praze při těch kongresech skončí. A ten poslední důvod, který také není nezanedbatelný, je ten, že to dává českým vědcům možnost kontaktu, bezprostředního kontaktu se skutečnou evropskou a světovou špičkou. Praha fakticky má úžasnou polohu v srdci Evropy. Pro velké kongresy má kongresové centrum, které je báječně umístěno na metru, má krásný výhled na Prahu, na Pražský hrad. Já to vím, že všichni účastníci těch velkých kongresů jsou vždycky unešeni přímo tím výhledem a tou dostupností a tak dále. Co by to ovšem chtělo, je přece jenom investovat do jednak infrastruktury toho kongresového centra a celkově bych řekl, já vím, že to jsou takové knížecí rady, ale třeba i to metro už je takové hodně teda jeté, abych tak řekl. Takže myslím si, že Praha by měla především i z tohohle toho pohledu třeba preferenčně opravovat nějaké ty třeba trasy metra, které vedou tím směrem a zejména to kongresové centrum. Jinak pro ty menší konference do 1500 lidí tady máme dostatek nejrůznějších hotelů, které to dokonale dokážou všechno organizovat. Myslím, že Praha je i levnější než jiná velká města v Evropě, takže máme samé výhody a jde jenom o to trošku tomu ještě napomoct. My jsme jako Praha přijmuli v tom posledním roce, co mám možnost o tom hovořit, celou řadu kroků, které jí mají podporovat. Od těch klasických věcí, že významní účastníci kongresu nebo vedení kongresu je přijímáno na radnici zde v těchto krásných prostorách, že mají tedy tu oficiální komunikaci s vedením města až po ty nejmenší možné věci, jako to, že dáváme kongresovým účastníkům jízdné veřejnou městskou dopravou zdarma.